Dobrý večer, dámy a pánové. Sluší se, abych se pro jistotu nejprve představil. Jmenuji se Martin Palouš a mám tu čest a z toho velkou trému uvádět tento večer. Tento večer je věnován Václavu Havlovi. A rádi bychom oslavili také jednu publikaci knihovny Václava Havla, příležitostný portrét, o kterém za chvilku pohovoří jeho editorka Anna Freimanová. Proto bych také speciálně a co nejsrdečněji přivítal všechny autory, pokud zde jsou, kteří k němu svým příspěvkem přispěli. To, co by jsme chtěli dnes také si připomenout, jsou nastávající nedožité narozeniny Václava Havla. Bylo by mu letos 5. října 77. Čili to je takový věk, který nám docela hezky připomíná chartu 77, s jejíž činností je odkaz Václava Havla neozlučně spojen. Přiznám se, když zde před vámi zde stojím teď, tak si připadám trochu podezřelý sám sobě, protože chci si zakázat pathos, chci si zakázat to, abyste zde neučinili takový jednoduchý závěr, zase nějaký havlovec zde v té naší atmosféře mluví, aby nás poučoval o tom, jak to je a co dítě má a co dítě nemá. Já bych chtěl, aby ten dnešní večer spíš, než aby se stal jakousi patetickou oslavou, nám připomněl věcnou střízlivost, vstřícnost a jakýsi přátelský ostych, který Václav Havel projevoval, kdykoliv se pouštěl do takové či onaké debaty. A řekl jsem Charta 77, tak také jistě by bylo dobré, abychom si vzpomněli na onen, bych řekl, velice důležitý pojem, i dnes důležitý, který nám odkázal, aniž by nám ho možná dostatečně vysvětlil kolega Václava Havla v trojici prvních třech mluvčích, filozof Jan Patočka, který, jak víte, hovořil o solidaritě otřesení. Čili rád bych, aby tento večer nám tyto věci, které možná dnes nám chybí a právě v té současné politické situace se nám možná zdají až utopicky vzdálené, před námi vyvstaly a aby jsme se společně navzájem zde aspoň na chvilku cítili dobře. Protože tento večer pořádá knihovna Václava Havla, která příležitostný portrét vydala a která dělá spoustu dalších věcí právě v souvislosti s odkazem Václava Havla, tak bych rád nejprve požádal Martu Smolíkovou, ředitelku knihovny Václava Havla, aby zde vystoupila a něco nám o naší knihovně řekla. Děkuji. Dobrý večer. Na dnešním večeru my jsme požádali Ivana a Vladimíra Havlovou, aby nám zapůjčili tento sál, poněvadž jsme počítali, že přijde mnohem více lidí. A to nejenom kvůli tomu významnému datu, které se blíží, což jsou nedožité narozeniny Václava Havla, ale také vzhledem k množství autorů, kteří přispěli do té knihy, o které mluvíme. Je to příležitostný portrét Václava Havla a my jsme ji vydali již na jaře, ale nedělali jsme k tomu žádnou velkou kampaň a domluvili jsme se, že teprve po prázdninách vlastně pozveme autory a uděláme setkání s autory společně s diskuzí o tom, co vlastně Václav Havel v dnešní době pro nás znamená. Ta kniha je souborem textů, které vyšly v době jeho 75. narozenin a potom další část těch textů vyšla v návaznosti na jeho úmrtí v roce 2011. Kniha je rozdělena do několika kapitol, jak říkal Martin Palouš, člen naší správní rady, tak knihu připravovala Anna Freimanová.
Není to vůbec jednoduchý úkol, ten portrét prezidenta Václava Havla, občana, umělce, sestavit, a já doufám, že díky té knize, která je složena tedy z více než 50 autorů, tak je to také pro vás příležitost, aby si každý v tom našel to, co ho osloví, to, co ho inspiruje. Samozřejmě knížka se nemusí číst od začátku do konce. A ačkoliv tedy vyšel, knihovna již vydala duchovní portrét, který napsal Martince Hutna, a příští rok by měl vyjít životopis Václava Havla od Michala Žantovského, který je chystán nejprve v anglické edici a měl by být v českém nakladatelství Argo. My také s nimi spolupracujeme, poskytujeme tedy součinnost nebo dokumenty a vstup do archivu panu Žantovskému. Tak toto je něco, co by vám mohlo a samozřejmě široké veřejnosti přispět k takovému lepšímu poznání Václava Havla. Knihovna, už to tady bylo řečeno, její úkol je uchovávat a rozvíjet odkaz Václava Havla. My máme takové tři nohy, říkám, jedna je publikační činnost, kdy jsme vydali několik souborů, ať už to jsou texty o divadle, které vyšly loni, nebo výbor těch nejdůležitějších esejů, ale i knihy, které vlastně dokreslují kontext, ať už Rodinné zázemí na jaře vyšla, první monografie Miloše Havla, český filmový magnát od Kristýny Vanatovičové, která je vlastně první monografií strýce a zakladatele Lucerny Barandova tohoto domu. A také jsme v létě k nedožitým 80. narozeninám vydali sborník textu Olga Havlová. A toto je další příspěvek. Vedle toho vydáváme i knihy, které se zabývají kontextem, ať už z prezidentské doby, dokumenty, to je taková řada, říkáme jich sešity. Knihy z naší produkce si samozřejmě můžete zakoupit, máme za ruku stůl, můžete si koupit tuto knihu. A důležitou naší činnosti je shromažďování dokumentů. Máme digitální archiv, na který se můžete podívat prostřednictvím našeho webu. V současné době máme asi 26 000 položek, nejsou to pouze dokumenty, které jsou v té databázi k vyhledávání, ale jsou tam i fotografie a filmy, ty, které nejsou, nemáme na ně práva, tak je potřeba si zajít k nám do badatelny, ale máme tedy otevřeno pro veřejnost, tak jdou k nám jak studenti, tak badatelé. Vždycky každé úterý máme den volný, jinak samozřejmě po domluvě jsme otevřeni kdykoliv. A ta třetí taková naše činnost, to jsou různé akce pro veřejnost, většinou jich pořádáme na Starém městě v Řetězové ulici v galerii Montmartre, ať už to jsou diskuze na politicko-společenská témata, čtení, setkání s autory knih, pořádáme tam i výstavy, tak to je něco, kde se snažíme být takovým živým místem, otevřeným pro různé lidi, také řadu těch našich pořadů navštěvují různé skupiny, ať už jsou více do divadla laděné, nebo k politice, nebo k filozofii. A jak to dnes vidím, tak bychom se tam rozhodně nevešli. Takže to jsou takové ty tři naše činnosti. Dozvíte se o nich, kdo nesleduje naše webové stránky, tak samozřejmě se může zapsat pro newsletter, protože ho nedostává. Samozřejmě budeme rádi, když tu informaci budete i šířit dál, aby i další lidé z toho měli užitek. Řadu těch našich pořadů nahráváme a je možné si také poslechnout z počítače doma, což je tedy něco, co myslím, může být přínosné, zejména pro mimopražské, kteří nemohou přijít na ty naše jednotlivé akce. Já už bych teď pozvala autorku a editorku knihy, ale ještě předtím vlastně máme jednu věc, mě tady připomněl předseda správní rady Jan Macháček. Poněvadž vedle těchto takových pravidelných aktivit my teď finišujeme před pro nás takovou významnou akcí, a sice během loňského roku se nám podařilo domluvit se s Radou Evropy o udílení ceny Václava Havla za lidská práva. Je to poměrně velká událost, samozřejmě si od toho slibujeme
že nejenom tedy v České republice, ve střední Evropě, ale i v dalších zemích se budou mít šanci lidi dozvědět o tom úsilí v oblasti lidských práv, jaká Václav Havel měl. Ta cena byla takto s Radou Evropy přijata, byla vyhlášena globálně, nikoli pouze pro evropské země, jak by se mohlo stát, když té spolupráce s Radou Evropy. A jsme tedy po prvním takovém kole hodnocení, před měsícem byli vybráni tři finalisté. Je to jeden běloruský disident v současné době ve vězení, Bělecký. Skupina, taková neformální, samozřejmě nemůže být organizovaná z Číny, aktivistů, právníků, kteří pomáhají v oblasti právě lidskoprávní v Číně. Dokonce jeden z nich přijede do Prahy na konferenci, kterou pořádáme příští středu. Ti, kdo z vás náhodou nedostali pozvání, poněvadž jsme se snažili je rozeslat solidně a pak, že jste se dozvěděli o dnešním večeru, tak předpokládám, že jste se dozvěděli i o konferenci, tak jste srdečně zváni, pokud jste se ještě nezaregistrovali. Ta konference bude ve středu a pozvali jsme celou řadu zahraničních speakerů. Jednak první panel by se měl věnovat odkazu Václava Havla v oblasti lidských práv. Jeden panel bude věnován roli neziskových organizací v režimech, které právě mají problémy s lidskými právy, jakým způsobem vlastně mohou přispět k lepšímu postavení lidí, a jeden panel zase, jakým způsobem lze vůbec po zemích vymáhat dodržování lidských práv. A vedle toho bude tedy rozhovor s těmi finalisty. Ten vítěz není znám, bude vyhlášen v pondělí ve Štrasburku v rámci generálního zasedání celého Evropského parlamentu. Takže to je pro nás něco, co nám dává také možnost to jméno Václava Havla šířit mezinárodně, a doufáme, že tedy ten první ročník se nám i vydaří a budeme v tom pokračovat v dalších letech. A teď bych předala slovo paní Freimanové. Dobrý večer, já vás také vítám. Vítám především tedy pestrou společnost autorů té knihy a také zástupce novinových časopisových titulů, kteří se na této knize podíleli. Ta kniha vznikla na začátku roku 2012 z potřeby podělit se nějakým způsobem o zkušenosti, o vzpomínky a vůbec o to všechno, co jsme se dozvěděli o Václavu Havlovi. Já si těch životopisů, které vyšly a také vyjdou, velmi vážím, ale jsem k ním trochu skeptická z toho důvodu, že každý ten autor má svůj pohled, má své téma. Jak víme, Václav Havel byl člověk velmi bohatý a velmi širokého záběru, čili málo který ten text jednoho autora může postihnout tu osobnost komplexně. Takže já jsem se soustředila a využila jsem vlastně té příležitosti, která se naskytla na podzim roku 2011, jednak tedy v souvislosti s narozeninami, 75. narozeninami Václava Havla, a potom bohužel i tedy v souvislosti s jeho skonem. V té době, to znamená během necelého půl roku, byly noviny plné různých textů, které se Václava Havla týkaly. Samozřejmě byly tam také nekrology a různé takové vzkazy a poděkování do nebe, které jsem nezařadila do té knihy. Já jsem se soustředila na ty texty, které přinesly nějaké informace o Václavovi. Chtěla jsem sestavit knížku o živém člověku, takže také proto jsem se vyhýbala nekrologům. Doufám tedy, že se mi s pomocí vás autorů podařilo a že ta kniha takovým trošku kubistickým způsobem ten portrét Václava Havla poskládá, nebo alespoň ty čtenáře navede, kterým směrem se mají vydat, když se zajímají o Havla politika nebo o Havla dramatika, nebo když si chtějí něco ze života
obhájce lidských práv přečíst a podobně. Já jsem tu knihu rozdělila do šesti částí. Nebylo to jednoduché, protože ty texty, jak byly psány pro noviny, tak samozřejmě nebyly dost často zaměřeny jenom jedním směrem, takže nějaký systém tomu dát nebylo úplně jednoduché. Nicméně snad se mi to podařilo. Já šla jsem tím stylem, že jsem začala od těch textů, vlastně jakoby odzadu, začala jsem od těch textů, které se zabývaly Havlem komplexně, hodnotily jeho celý život, kapitole, kde se v tomto malém velkém muži vzala taková síla. Já jsem ty názvy kapitol vzala vlastně vždycky z nějakého textu, který mě zaujal. Druhá kapitola, která nese jméno Jsa u moci, jsem sám sobě podezřelý. To se mi moc líbí, tento citát z Václava Havla, a souvisí tedy s Havlem prezidentem, a i tato kapitola se týká jeho působení na Pražském hradě, nejen jako politika, ale také Zdeněk Lukeš například se tam hezky zamýšlí nad tím, jak Václav Havel pečoval o Pražský hrad, jako on o architektonickou a historickou památku. Vlastnictví čehokoliv ho znervozňovalo, to je kapitola třetí, která mi vyšla úplně náhodou. Já jsem byla překvapená, kolik lidí, ekonomů nebo ekonomicky přemýšlejících, se publikovalo svoji vzpomínku o Václavu Havlovi, a vyšla mi z toho ekonomická kapitola, kde má také svůj příspěvek zde přítomný Honza Macháček, ale i Luděk Niedermayer nebo Zdeněk Tůma, a jsou to velmi zajímavé postřehy těchto mužů vlastně z úplně jiného prostředí, než jak jsme u Václava Havla čekali. Čtvrtá kapitola, být s druhými a těšit se s nimi, to on uměl, to je kapitola přátel lidí, kteří se s Václavem Havlem stýkali především v letech před rokem 89 v Dizentu a kteří s ním působili v Chartě 77. Pátá kapitola nese název své hry Psal Donut a týká se Havla umělce, především tedy dramatika. Tam bych připomněla článek Milana Uhdeho, Karla Steigerwalda, Zdenka Hořínka, lidí, kteří buď to dramatiků, nebo lidí, kteří se divadlem českým zabývají teoreticky. Poslední kapitole, kterou jsem nazvala slovy Martina Vejketa, Václave, náčelníku náš, opatruj nás, tam jsem se neobránila trošku sentimentu a takovému jako náladě, atmosféře toho rozloučení, a tam jsou texty Jáchyma Topola například, nebo tedy sestry Veritas. Páteří té knihy jsou tři rozhovory bratra Ivana Havla, které vnáší do té knihy takovou tu rodinné zázemí a rodinnou historii, ale i trošku soukromnější vhled do toho prostředí, z kterého Václav Havel vzešel, a i nám něco říkají o jeho bratrovi Ivanovi. Já jsem také musím poděkovat velmi fotografům a pokusila jsem se takovou trošku obrazovou galerii sestavit z fotografií. My jsme požádali každého autora, aby nám poskytl fotografii, na které je s Václavem Havlem. To znamená, stejně jako je pestrá společnost autorů, tak je pestrá i generačně ta společnost těch fotografů a fotografií. Ne každý měl fotografii s Václavem Havlem, ale v zásadě jsme to vyřešili. Chtěla bych tedy ještě jenom připomenout předmluvu Martina Palouše, která je velmi pěkná a přináší prostě takový duchovnější vstup do té knihy, a s kterým jsem také tu skladbu té knihy konzultovala, stejně tak jako se svojí dlouholetou spolupracovnici Evou Lorencovou. Redakci se vzala na starost naše mladá kolegyně Erika Zlámalová a graficky knihu vypravila třetí díl na Karel Haloun a Luděk Kubík. A velký dík patří novinám, kteří jsou vlastně takovými potenciálními autory té knihy, Mladá fronta Dnes, Lidové noviny, Hospodářské noviny, Právo, Respekt, Divadelní noviny, Reflex a Týden, čili vidíte, celé spektrum našeho seriózního tisku se na té knize podílel. Takže já děkuji a doufám, že se něco o Václavu Havlovi dozvíte a že tady bude s námi, aspoň v našich myslích.
až do konce našich dnů. Tady ve své řeči Andruka tak hezky pochválila, tak já si dovolím vám předložit jednu myšlenku z té předmluvy, protože myslím si, že může tu naši debatu zarámovat. Já tam uvádím starý příběh, který sepsal jeden řecký historik Herodotos, který hovoří o Solonovi, když přijde na dvůr mocného krále a ten mocný panovník se ho ptá, kdo je na světě nejšťastnější. A myslí si, že tedy logicky, protože je mocný a bohatý a slavný, že tedy ta odpověď zdvořilá bude, že teda to seš ty panovníku. A Solon mu vypráví jeden krátký příběh za druhým o jiných lidech, kteří již zemřeli a odtud je potom to staré diktum, že o nikom nelze říci, že šťastný, dokud nezemřel. A mě to napadlo, toto diktum právě v souvislosti s Václavem Havlem. Ve chvíli, kdy smrt uzavře životní příběh, tak skutečně tato bilanční otázka je na snadě a možná potom začneme hledat přiměřenou odpověď. Řecky se to slovo šťastný řekne štěstí eudaimonia. Je to spíš než být šťastný, být doprovázen dobrým démonem, dobrým duchem, dobrým strážcem. A může to znamenat jakýsi vnitřní klid, klid v duši, ale může to znamenat také jakousi souvislost, interakci se stavem světa. Mít štěstí znamená být v správný moment na správném chvíle a udělat tu správnou věc. A myslím si, že jestli něco lze o Václavu Havlovi říci, takže on právě tuto svou jakousi odpovědnost za svět cítil. Že se pokoušel být vždy na tom místě, kde měl být, ať už teda ta místa nikdy nebyla jednoduchá, ba velice obtížná k přebývání ve vězení a tak podobně. A jestliže lze o něm říci, že byl šťastný, tak ne, že by měl vždycky všechno ve svém životě v pořádku, ale že byl člověk právě tohoto činu, té akce a té schopnosti se v pravý okamžik správným způsobem rozhodnout. Já bych teď požádal Ondru Pavelku a Lenu Štréblovou, zde naše dobré přátelé a profesionály, aby nám teď kousek z té knížky Příležitostný portrét přečetli a tak přiblížili její atmosféru. Ondra Pavelka a Lena Štréblová. Dobrý den. Dobrý večer. Tak my to zkusíme bez mikrofonu. Pokud nás nebudete slyšet, tak jako Honzo, tam tě vidím vzadu, tak takhle mávni a my si vezme mikrofon, jo? Tak, děkujem. Prosím vás, tak my vám přečteme, nebude to dlouhé, je to něco kolem hodiny 40 minut, bude to krátké. Vždy na začátku přečteme autora, vzpomínky a pak bude ta vzpomínka, samozřejmě by se nabízelo, protože tady vidím třeba první vzpomínka Ivan Havel, takže bychom udělali, je to vaše. Jo. Tak máme to šísmy. Co? Radši, jo. Tak dobře. Já se nás uslyším. Tak opravdu, pokud by nás nebylo slyšet, tak my si ten mikrofon samozřejmě vezmeme. Já třeba pan Pavelka hraje ve velkém divadle, takže má větší hlas, já úplně ne, tak já se budu snažit, ale tak dobře. Tak. Dobrý večer, čtu první úryvek. Ivan Havel. Z toho, co nebylo řečeno, bych nejvíc zdůraznil obrovský vliv matky na naši výchovu a vzdělání. Když jsme dospívali, seznamoval nás otec, případně dědeček, s intelektuální elitou té doby, například Františkem Kadeřávkem, J.L. Fischerem, Františkem Běhounkem, Edvardem Valentou, Josefem Šafaříkem, Otto Wichterlem, Vítězslavem Nezvalem, Janem Berichem. V 50. letech bratr trávil se svými přáteli většinou literáty, hodně času po kavárnách a navštěvoval spoustu zajímavých lidí,
jedniček v naší kultuře, kteří ovšem byli na indexu. Takhle jste to napsal. Takže Miloš Rejchrt, v roce 1966 zašel jsem se spolustudentem Vítkem na vyrozumění. Hráli ho tehdy v divadle Jiřího Volkra. Autora doporučené hry jsem neznal, divadlo však ano a moc se mi tam nechtělo. Mnohokrát jsem tam jako školní dítko v jeho hledišti absolvoval představení pro školu, nejčastěji to bylo o partizánech a také o Čukovi a Gekovi. Zvědavost ale zvítězila, bohu díky. Havlova hra byla pro nás začínající studenty bohosloví zjevením. Konečně jsme našli to pravé pojmenování pro takzvanou politickou ekonomii, později se tomu říkávalo vědecký komunismus. Obávaný předmět, vyučovaný a přísně zkoušený na bohoslovecké fakultě soudruhém, jenž tam byl dosazen, nikdo nevěděl odkud, ale po zhlédnutí Havlovy hry už jsme věděli. Přece z Ptidepevoje poradny. Filologicky nadaný kolega tehdy vypracoval i dodatečnou gramatiku Ptidepe, kde podstatná jména měla až 16 pádů a slovesa kromě jiných časů i čas předbudoucí a pominulý. Vše v latinské terminologii. Zkrátka Havlova poetika nám učarovala a naučila nás absurditu té doby zvládat vytvářením jakési stínové absurdity, kde jsme se mohli smát docela svobodně, nebo jsme si ji tvořili sami. Vladimír Just. Vzpomínka číslo 1. Listopad 1968. Strašlivá kocovina. Pomalé procitání z euforie pražského jara. Namísto toho, abych se věnoval psaní diplomky o V plus V, zúčastňuji se na fakultě takzvané okupační stávky a v jejím rámci nekonečné série besed se spisovateli, herci, politiky, novináři a protagonisty obrodného procesu. O 17 let později se mu bude říkat pěrestrojka. V nabité aule sedí u mikrofonu jeden z mých tehdejších idolů. Mladý blonďák v černém roláku a se zlatým řetězem na prsou a mluví překvapivě klidným, hlubokým, soustředěným hlasem. Ale popravdě řečeno, ten mladý muž mě tehdy jednak fascinoval a jednak zklamal. Fascinoval tím, jak neburácel, ale nahlas, kriticky a věcně myslel. A zklamal tím, že nás vůbec nenabádal k nějaké podpoře obrodného procesu, spojeného s Dubčekovou či Smrkovského politikou. Vrátil se tehdy z cesty po USA, byl skrz naskrz načichlý svobodomyslností tamního studentstva a říkal, tvořte vlastní samosprávné paralelní struktury, hajte si své akademické svobody, chovejte se jako svobodní občané, pište, diskutujte, dělejte happeningy, zakládejte časopisy, kluby, divadla, svou paralelní polis a nesnažte se pro boha pronikat do partajních struktur. Jsou to jen struktury establishmentu. Nesnažte se je podporovat a přizpůsobovat se jim. To je jejich svět, budujte si svůj. Petr Pithart. Příznačná, ačkoliv u intelektuála dramatika neobvyklá, byla pro něj starost o ústavní rámec příštích změn. Už 20 let před listopadem, uprostřed postupující deziluze, rezignace, uprostřed zrad, bylo jaro 69. Na všech frontách se ustupovalo, i když ne všude bez boje. Jednou jsme seděli ve filmovém klubu na Jungmanově náměstí a přemýšleli, jak dál, když tu k nám přistoupil Václav Havel. Pamatuji se, jak ho to téma naší nepřipravenosti vzrušilo. Přijel tehdy z rozbouřené Ameriky a podle toho byl vyparáděný. Měl na sobě hippisácké triko, na šnurce kolem krku masivní mosazní kruh, uvnitř s klínem, symbolem mírového hnutí. Hned se do nás přátelsky, ale tvrdě pustil. Tak takhle to, milí přátelé právníci, příště nepůjde. Kdo tu měl připravenou ústavu? Klíčové zákony? Nikdo. Dával nám úkoly, jako by byl zkušeným mužem převratu.
příště všechno bude muset být připraveno. Nebo skončíme zase tak, jak končíme právě teď. Petr Úl. V září 1976 se konalo u okresního soudu pro Prahu Západ v Malostranské Karmelické ulici hlavní líčení v trestní věci proti Ivanu Jirousovi a dalším hudebníkům. Soudili skupinu The Plastic People of the Universe a několik dalších. U dveří do soudní síně stál příslušník STB, který předstíral, že je soudní zřízenec. Vstup jen pro příbuzné. Jste příbuzný Ivana Jirouse či jiného obžalovaného? Slyšel jsem, jak se ptá muže jdoucího dovnitř. Já jsem jeho bratr. Odpověděl muž v dínovém oblečku. Tak to jo, řekl soudní estébák a pustil ho. Muž v dínovém oblečku byl Václav Havel. Když jsme se pak představili a já se naivně ptal, jak to, že je bratr Magora, tak si Ivan Jirous sám říkal, jak všichni víme. Odpověděl mi, že jim skutečně je, ovšem v duchovním smyslu toho slova. Alexander Vondra. Václav Havel svým zjevem a vystupováním nevyvolával ateistické pudy klukovského trumfování. Svou pokorou a úctou k cizímu názoru nedovolil jiným, aby v debatách sklouzli do překřikování a do sebeprosazování. Málo kdy přicházel s hotovými koncepty, které by chtěl silou vybojovat na úkor svobody myšlení druhých lidí. Mnohem více než lídrem v moderním slova smyslu byl pozorným divákem i posluchačem, sběratelem a pořadatelem myšlenek, mužem, který na závěr diskuse trefně sformuluje hlavní myšlenky, vyvodí z nich závěr, který přítomným připadá mnohem více jako logické vyústění hovoru, než jako diktát jednoho člověka. V tomto ohledu byl personifikací toho, čemu říkáme primus inter pares, tedy první mezi rovnými. To však neznamená, že by svou vnitřní sílu a pevný názor nedokázal projevit, když to bylo potřeba, a pak za tento názor ručit i osobním počinem. V pravý čas si Havel dokázal dupnout a prosadit svou. Stejně tak uměl názory vyargumentovat a obhájit a všichni to respektovali, ovšem právě proto, že své moci používal střídmě. Jan Macháček. Na Václavu Havlovi zbožňuji mimo jiné to, že je legrační. Je s ním veselo a umí si hlavně pořád dělat sám ze sebe legraci, což je něco poněkud jiného, než být k smíchu. Když jsem ho viděl poprvé v životě na zkoušce skupiny The Plastic People of the Universe, tuším v roce 1984, pokoušel se zapnout Walkman, ale vůbec mu to nešlo. Přitom se ještě zamotal do různých šňůr a nakonec mu to všechno popadalo. Zdůrazňuji tuto dimenzi jeho osobnosti především proto, že kdo Václava Havla osobně nezná, může mu někdy připadat příliš vážný. Zdá se mi na Havlovi důležitá také silně vyvinutá sebeironie. Zvláštní na jeho osobnosti je, že to vypadá, jako by měl oproti nám, normálním pozemšťanům, pořád zapnutou ještě jednu rovinu sebereflexe navíc. Vys jeho výrok sa umoci, jsem sám sobě podezřený. Andrej Krop. Myslím, že Václavovi úzkosti pocházely z obav, že mu inscenátoři jeho hru zkazí. Jeho pečlivě promyšlený a vystavený text bude nepatřičně deformován nebo zkomolen. Většinu svých her domýšlel do posledního detailu, aby na nich už nebylo co vymýšlet. Na Hradečku psal vždycky v noci. Na rozdíl od rozevlátých autorů se velmi pečlivě připravoval a promýšlel text. Já tvrdím, že psal své hry do not. Mají svůj velmi důmyslný rytmus. Než je pustil do světa, pozval pár lidí a novou hru jim přečetl. Stál o reakce ostatních. Z Hrádečku se tak brzy stalo živé kulturní centrum. V 60. letech jsem
Tam sjížděla spousta lidí, Tříska, Landovský, Fárovi. Byly tam krásné večírky, příjemný, normální život. Vladimír Hanzel. Situace kolem Havla začala na sklonku léta 1989 houstnout. Po Praze kroužily americké a západoevropské zpravodajské týmy. Každý z nich chtěl pořídit rozhovor s Václavem Havlem. Na mne padl nelehký úkol, kromě jiného, selektovat tato média. Nebyla to lehká úloha. Musel jsem dělat zlého muže. Postupovat někdy až tvrdě. Zdvořilý Havel by je odmítnout nedokázal. Idea občanského fóra se upekla u Havlu doma po jeho příjezdu z Hrádečku v sobotu 18. listopadu 89 odpoledne. Občanské fórum se zrodilo o den později v Činoherním klubu v Praze. Bylo to celé jedna velká improvizace. Úvodní prohlášení občanského fóra mi Václav nadiktoval v divadelní šatně Činoherního klubu, kam jsme se uchýlili již odpoledne 4 hodiny před zahájením veřejného setkání. A od té doby jsem měl před sebou jiného Havla. Sice základní zdvořilost v něm zůstala, ale veškerá váhavost a nerozhodnost byly pryč. Z ničeho nic se z něj stal vůdce, který uděloval pokyny, který měl jasno v tom, jaký krok je třeba udělat teď, jaký za den. Všichni ho poslouchali na slovo. Miloš Čermák. Václav Havel to napsal a vyslovil mnoho. Ale jen málo, co je tak banální, jako slavný výrok pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí. Deník New York Times Havlově nekrologu zmínil v souvislosti s tím, že byl často citován Havlovými oponenty, a to kvůli své naivitě. Ale přesto to byl právě tento výrok, jež nejčastěji volili lidé, kteří na bývalého prezidenta bezprostředně po jeho smrti vzpomínali, včetně zahraničních celebrit. Čem je jeho kouzlo? Asi právě v té banálnosti. Všichni si přece přejeme, aby zvítězila pravda nad lží a láska nad nenávistí. Na tom není nic objevného. Důležité jsou souvislosti. Dotyčná slova vyskl člověk, jehož komunistický režim zapravdu poslal do vězení. A vyskl je v momentě, kdy se tento režim hroutil a na jeho troskách vznikal nový, který už žádnou oficiální pravdu nenařizoval. V tom smyslu je výrok pravda a láska musí zvítězit nad lží a nenávistí jakýmsi hollywoodským filmem v žánru politických citátů. Nese silný a dramatický příběh a navíc končí happy endem. Miroslav Zámečník. Zarazilo mne, jak je subtilní a ostýchavý ve styku s lidmi, které nezná. Havel mluvil potichu, svoje názory až na výjimky nijak tvrdě neprosazoval, což neznamená, že si nestál za svým. Vnímal argumenty, dovedl poslouchat, ale názor si utvořil sám. Dovedl být neústupný. Pracovat pro něj nebyl abrazivní proces. Lidé, kteří pro něj pracovali, němu sice chovali velikou úctu, ale nebáli se. Václav Havel nebyl ekonom, ale velmi se snažil do ekonomické problematiky dostat. Nebyl ideologicky předpojatý. Poslouchal, přemýšlel, něco si vybral. Hned po mém příchodu na Hrad se připravoval na televizní debatu o bankovnictví. Sepsal jsem mu tehdy taková malá skripta, možná 10 stránek. Dnes už vím, že to bylo příliš mnoho pro zaměstnané politiky, ale on to tehdy všechno poctivě přečetl a ptal se. Tvrdošíně odmítal používat odborné termíny. Cyril Heschl. Ti, kdo mu byli blíž, vědí, že své absurdní divadlo i žil, že měl velký smysl pro humor a byl schopen hlubokého citu. Nikdy nezapomenu na moment, kdy mne po smrti Olgy objal a hořce se rozplakal. Na druhou stranu dokázal svým roztomilým brumláním, skromností, jakousi bezradností, odtrženou šouravou chůzí vyvolávat soucit, spouštět pečovatelské chování, zejména u žen, a odvracet agresi od půlců. Za tím vším se skrýval hluboký, jemně ironický vhled
do mnohovrstevnatého uspořádání světa, jež Havel chápal jako složité semantické pole, jako síť se opakujícími se prvky, jež jsou sdíleny v různých kontextech a kooptovány v různých historických okamžicích k rozličným účelům. Chápal skutečnost jako změť postupně se vyprazňujících obsahů, frází, přenášených jako viry, co cestou ztrácejí na síle, aby časem třeba zmutovali v cosi jiného. Pavel Kohout, ten kus, který si právě uzavřel, tvůj život, je jako vystřížený z Aristotela. Expozice. Kluk, který nic nesmí. Kolize. Mladík, který všechno chce. Krize. Mladý muž, který je nenáviděn. Peripetie. Zralý muž, který je milován a přesto i nenáviděn. A katastrofa? Divadelníci vědí, že ty antické nemají nic společného s plitkými průšvihy všedního života. V antické katastrofě určí její rozměr i váhu katarze. Součet všeho, co bylo odžito, vymyšleno i učiněno. A poznání totální pravdy o hrdinovi pak rozhodne, zda ho bohové svrhnou do hlubin zatracení, či vynesou přímo na Olymp. Erik Tabery, jestli někdo ztrácí nenahraditelného spojence, tak jsou to disidenti a utlačovaní lidé všude na světě. Havel byl jejich nejvytrvalejším advokátem. My ostatní to máme ve svých rukou a díky Václavu Havlovi o dost lehčí. Tak já si tu knížku koupím. Koupíš si? Jo? Tak ještě dovolte, já to musím využít. O laskavosti pana prezidenta. Já, když jsem studoval Faustku v pokoušení a 2 měsíce jsem se učil text, který se naučit nedá, a pak byla ta premiéra, což bylo teda strašný pro mě. Opravdu to jsem, to, kdybyste byli her, tak víte, že to se opravdu některé Havlovy texty se naučit nedají. A já jsem to tam na té premiéře řekl a on za mnou přišel a říkal, vidíš, že to jde. Hezký večer, děkujeme. Děkujeme za toto krásné čtení a pojďme dále. Příležitostný portrét byl napsán bezprostředně jako reakce na smrt Václava Havla a dnes se máme možnost na to, co z toho vzniklo, na ten portrét dívat z jistého odstupu. Myslím si, dívat se z odstupu znamená, že můžeme za těmi zcela konkrétními osobními věcmi zahledat širší souvislosti a právě dostávat tomu, k čemu nás Václav Havel vždycky sám vyzýval, když sám teda byl zakladatelem své knihovny, že nikdy nechce a nepřál by si, aby se tento projekt stal jakýmsi jeho pomníkem, ale aby byl živým místem setkávání, živým místem, kde se udržuje určitá myšlenková a duchovní tradice, již byl možná zakladatelem, možná pokračovatelem, protože tato tradice nezačala teprve za našich časů a jistě má své předchůdce. Chtěl bych se dnes trošku z té atmosféry tehdejší dostat do atmosféry dnešní, do atmosféry určitých politických rozčarování. Jak víte, blíží se volby a mnozí lidé asi si sami si říkají, co by tomu řekl Havel, ten jeho hlas nám zde chybí. Přiznám se, vzpomínám si při té příležitosti na oblíbenou Václavovu hudební produkci, on jak známo zpívat neuměl, a když se k tomu nechal přesvědčit, tak zpíval jedinou písničku. 2. října bude ve Washingtonu v rámci jakýchsi washingtonských inspiračního festivalu, který bude o Havlovi, odhalená lavička, kterou tam vyrobil Bořek Šípek, taková šípkovská lavička,
takže si myslím, že ta Václava písnička Kéž, Lavičko, kéž bys promluvila, je v dnešní souvislosti na výsost aktuální, možná by se tam měla hrát a nechci každý domyslí, co by tedy chtěl slyšet, nebo co vlastně by řekl on sám, protože Václav Havel, pokud vím, byl ve chvílích, chtěli své nejvyšší slávy, velice nervózní z jedné věci, že druzí lidé, tak říkají, svou odpovědnost snadno delegují na něho a na otázky, na které by si měli odpovídat sami, čekají, že jim odpoví on a pak ho viní za to, že tedy ty odpovědi jim nepřinesly to uspokojení, které od nich očekávali. Čili chtěli bychom teď udělat takový malý seminář, malou debatu o dvou otázkách, které si myslím, že jsou dnes aktuální a podstatné a které si myslím, zde by měly zaznít. Já jsem si požádal pomocníka, aby se stal moderátorem se mnou, čili teď ho poprosím, aby si rovnou šel se mnou tam dopředu Martina Butoru. Protože ta první otázka, která mě zajímá, ta se týká Slovenska. Vždycky jsem měl ten pocit, že když se hovoří o odkazu Václava Havla, že mnozí možná zde právě v Praze by se soustředili na ten jeho český rozměr a zapomínali na rozměr slovenský. Jan Patočka kdysi v 68. roce v jednom článku napsal, proč Češi potřebují Slováky, aby se dověděli pravdu o sobě samých, říkal Patočka. Myslím si, že Václav Havel je určitou výzvou v tomto smyslu a proto prosím Martina, kterou pak předá mikrofon a mu berva, to bude on. A přál bych teď rád bych pozval další řečníky. Máme zde Martina Čimečku, tak vidíte, budou zde sami Martinové. A teď pozvu ty další dva, doplním druhou svou otázku. Dneska se tak všeobecně diskutuje, já nevím, kdo to nadhodil, ale je to nad námi, má česká politika se vůbec soustředit na ona lidská práva, která nikomu nepomáhají, nebo zda se má starat o to, co my Češi potřebujeme, o naše materiální dobro a dělat převážně ekonomickou diplomaci. Já si myslím, že ta otázka, zda na jedné straně je jakási politika s vizí, s přesahem, s transcendencí, s jakýmsi idealistickým zápalem, a na druhé straně otázka vedená, chcete-li, národním zájmem, co ten národní zájem je. Já mám pocit, že Václav Havel tento pojem rád neměl a distancoval se od něho, ale přesto si myslím, tady jakási podstatná souvislost je. Čili já bych rád pozval Jana Macháčka a Romana Jocha, který doufám, že také někde je, a Tomáše Sedláčka, který je tamhle vzadu, aby sem přišli a pokusili se každý v 5 minutách svým způsobem na to, co zde do této chvíli zažili, nějak zareagovat. A až tak učiní, já to teď předám Martinovi, aby to řídil, tak potom doufejme, zbyde i prostor pro určitou interakci s vámi zde přítomnými autory zborníků či autory všemi ostatními. Čili já to předávám Martinovi a on to bude řídit. Ďakujem pekne, dobrý večer. Je úžasné byť v Prahe a vidieť toľko blízkych ľudí, blízkych mene Václavovi, ale je téma, o ktorých sa tu dnes hovorím. Ja sa pokúsim byť veľmi stručný na úvod, lebo potom neskôr bude hovoriť Milan Šimečka, možno že aj ďalší, a samozrejme sa dostaneme aj k tej druhej téme. Neviem, ja by som najprv chcel povedať, že ľudia na Slovensku, asi aj Prahe, alebo v Brne, alebo inde, a najmä tých, čo s Václavom Havlom spolupracovali, majú tak trochu ostých vlastne o ňom hovoriť, aby to, čo povedia, čokoľvek, čo povedia, nevyznelo ako tak nejak konvenčne, banálne, alebo frázovite. A toto podruhé nie je skúsenosť ľudí z iných krajín, ktoré vlastne ešte len zápasia o to, o čo sme my pred tými 23-24 rokmi a ešte aj predtým, ešte aj potom zápasili, a ktorí sú v akýchsi začiatkoch. A keď ho spomeniete a keď jeho meno nejak zaznie, jeho myšlienky, jeho predstavy, jeho texty, jeho posolstva, ktorú veľmi vážne, bez pátosu, ale ako niečo, čo je naozaj stále prítomné a živé a čo nemá v sebe
nějaký nádych nějaké frázovitosti nebo konvenčnosti nebo banálnosti. Já si myslím, že na Slovensku tému, kterou Martin Pallor začal, Václav Havel zazněval predovšetkým s nějakým univerzálním, širším civilizačným dosahom. Znamená jako člověk stolu voči pomerom, které vtedy existovali, jako člověk solidarity voči ľuďom, ktorí v podobných podmienkach vtedy a potom neskôršie nie len v Československu, ale aj vlastne všade na svete sa ocitli pod tlakom týchto pomerov, častokrát v veľmi krutých situáciách. Ako človek nádeje, v tom zmysle slova, že má zmysel sa pokúšať do niečo, aj keď ten výsledok môže byť neistý a nejasný. Ako človek, ktorý v sebe dokázal spojiť aj neuveriteľne presne, výstižne napísané diagnózy zároveň s nejakým činom a takto by sa dalo pokračovať. Ale v čom zaznieval okrem tohto univerzálneho rozmeru ešte špecificky, to sa dá zhrnúť do troch vecí. To prvé je, že to zrkadlo pravdepodobne nebolo len Slovensko voči Česku, ale to zrkadlo určite naslovoval Václav Havel aj Slovákom, Slovensku, ľuďom na Slovensku, že to nebol iba Slováci, slovenskému dozrievaniu a v tomto zmysle slova proste to zrkadlo pre nás bolo veľmi dôležité, takým symbolickým príkladom toho bol jeho známy list Dubčekovi, kde mu povedal, že má teda tri možnosti, bude robiť seba kritiku, alebo sa stiahne, alebo sa pokúši žiť v pravde. To rezonovalo na Slovensku už vtedy a nakoniec tých 20 rokov potom ukázal, že ktorá z tých ciest je naozaj tá odajstná a silnejšia. To druhé bolo, že Václav Havel bol taký zvláštny lakmusový papier. V bežných rozhovoroch, politických debatách, vo všetkých sociologických výskumoch ľudia, ktorí k nemu mali priaznivý vzťah, obvykle mali priaznivý vzťah v Európe, k západu, k menšinám, k ľudským právam. Tu on fungoval veľmi spolahlivo a presne a toto dedičstvo s nami ostáva. A napokon posledné, ako človek, ktorý neprestal komunikovať. Po roku 1993, keď sme sa rozišli, tie pomery na Slovensku boli trocha komplikovanejšie, tak tá komunikácia existovala s ľuďmi z občanského prostredia, ale aj politického. A bol to naozaj Václav Havel, ktorý aj Západ pomohol presvedčiť o tom, že integrácia by nemala skončiť, že by mala pokračovať. V tomto zmysle slova to nebolo len komunikácia, ale znova bol to čin. O tom všetkom už za chvíľu bude hovoriť Milan Šimečka, ale aj o inom samozrejme. Ale ešte predtým, ak mi dovolíte krátku vstupku, medzi nami je tu Václavov dávny kamarát Agnes Vladislav Snopko, ktorý, tak ako vyšla táto kniha, ktorý má tiež, a možno povie pár slov o takom slovenskom pozdrave, čiže o obdobnej knihe, ktorú vlastne sme Václavu objavili, urobili nie pri tejto smutnej príležitosti, ani pri 75-ke, ale pri 70-ke. A my sa tých pár vied dávam a potom už ide Martin Šimečka. Pardon, ja som s tým vôbec nepočítal, tak musím hlasom len. Ide o to, že dlhé večerovské obdobie bolo na Slovensku determinované takým známym heslom, ktoré nacionalisti kričali z námestí a bolo, znelo, dosť bolo Havla. Takže v Václavovej 70-ke sme pripravili zborník od jeho slovenských priateľov a spolupracovníkov s názvom Málo bolo Havla a ja si myslím, že jeho málo dodnes a dneska jeho ešte menej ako predtým. Tak dobrý večer, takže já tady navážu na Martina a pokusím se teda být stručný, mě přitom vždycky napadalo, že Havel byl možná ani sám nevěděl, jak je proto Slovensko důležitý a v tomto smyslu, ale dá se říct, že dokonce jeho působení, jeho vliv na Slovensku je do velké míry něčím, co by si Češi měli všímat, protože vypovídá taky o nich, anebo o jejich jakoby, možná budoucnosti. Jenom řeknu krátce dva malé příběhy, skutečně jako jenom takový spíš postřeh. Před několika lety byl Václav Havel na jedné konferenci v Bratislavě. Myslím, že to bylo v roce 2009 nebo 10. Divadle bylo asi 500 lidí a když přišel Havel z zákulisí, tak celé divadlo povstalo.
a byl neutuchající potlesk snad 5 minut, který nešlo prostě zastavit, až musel teda Václav skutečně uprosit publikum, aby si opět sedlo a přestalo tleskat. Tehdy tam byly i mezinárodní účastníci a ti jako na to se dívali jako na zjevení, říkali, tohle nikde neviděli, že by nějakému politikovi, ať už bývalému nebo současnému lidé, tak to tleskali. A dokonce si myslím, že by se to nestalo v té době ani v Česku. Ta míra úcty a lásky Havlovi od toho publika byla skutečně jako neuvěřitelná. Před několika týdny jsem zasedal v jedné porotě, která uděluje jedno ocenění, a padl tam návrh, aby tuto cenu, jmenuje se to Bílá brána, to je docela zajímavá cena pro odvážné lidi, aby dostal Václav Havel. Já jsem jako člen poroty protestoval, říkal, za prvé má Havel cen dost, za druhé jako už není mezi námi, a za třetí jako mělo být trošku zranit ceny jiné, a ptal jsem se toho kolika, proč navrhuje Václava Havla. On říkal, no tak abychom si ho uctili, a říkal, no ale a celý uctívám dost. A říkal, ale já sám za sebe, jako Slovák, je to mladý člověk, mě bylo 30 jemu, jsem mu vlastně nepoděkoval. A já bych mu chtěl rád sám za sebe tímto poděkovat. Nakonec jsem zvítězil já, a byl jí nedostane. Nicméně, ten argument byl pro mě hodně zajímavý. A já jenom teď se pokusím říct, proč si myslím, že Batočka měl velikou pravdu v tomto již citované větě. Havel ve skutečnosti na Slovensku, jeho vliv na Slovensku je mnohem hmatatelnější, myslím si, než v Česku. A dá se podle toho jakoby usuzovat to, co se o Havlovi říká a píše, a je toho strašně moc. Ale v zásadě těžko uchopit to, jak Havel opravdu změnil českou společnost, jak opravdový vliv na tuto společnost je. Na Slovensku si myslím, že se dají definovat dvě věci, které souvisí s Havlovým vlivem na Slovensko. Jedna je rok 91, pamětníci vědí, tehdy slovenská společnost, už tam nacionalismus byl rozjet naplno. A Václav Havel přišel na návštěvu jako prezident a na náměstí se srotil dav a téměř jeho auto povalilo nebo převrátilo na střechu a musel teda, jako byl z toho obrovský skandál, byl tam vlastně násilí ze strany toho davu vůči prezidentovi. To byl jeden z klíčových momentů slovenských dějin, moderních dějin, ve kterých já tvrdím, že Havel byl tehdy s jakýmsi znamením, jak říká Martin Butera, lakmusovým papírkem, tehdy si Slováci uvědomili, že ta společnost je hluboce rozdělena na dva tábory. Jeden, který má Havla rád a váží si ho kvůli jeho hodnotám a jemu se ho samému, a je další, která ho nenávidí. Toto dělení společnosti bylo úplně klíčové a to poznání, že ta společnost je rozdělena, byla pro další slovenský vývoj úplně klíčová. Já si myslím, že v Česku toto rozpoznání té společnosti, která se sama sebe uvědomila ve vztahu k Havlovi, nastalo mnohem později, dokonce bych řekl, že nastalo až teď při prezidentských volbách. Jakoby tato míra rozdělení společnosti mezi, já vím, že tady byl vždy ten, jakoby to dělení na ty pravdoláskaře a ty druhé, ale bylo spíš taková komedie. V Česku se až poprvé politicky projevilo hluboké rozdělení a rozpoznání společnosti na to, že je ta havlovská část a ta protihavlovská část, která a ta společnost si uvědomuje, že je skutečně hluboce rozdělená. Slovensko tento zážitek mělo před 22 lety a do velké míry ovlivnilo další vývoj té země. Protože pak následovalo, samozřejmě, jak dobře víte, období mečerismu 6 let, dneska se tomu těžko autoritativního režimu, dejme tomu. Opět tam Václav Havel fungoval, byť už ne jako slovenský prezident nebo československý prezident, ale fungoval jako jakýsi bod, ke kterému se celá slovenská, nejenom část společnosti, ale hlavně slovenské politiky vztahovala jako k někomu, jako k pevnému bodu, na který se může spolehnout. V roce 1998 potom Slováci vyhráli nad Mečiarem ty volby, které byly jedním z největších, nebo podle mého názoru dokonce největší události v slovenských moderních dějinách. A já tvrdím, že tehdy se vlastně stalo něco, že ze Slovenska se stal politický národ.
který prostě dokázal vlastními silami porazit Mečera a přihlásil se k demokracii a přihlásil se k Evropě. Jenže tohle, samozřejmě nechci hypotetizovat, ale Havel byl v tomhle klíčovou figurou, ve které se stahovali jak politici, kteří tehdy se sjednotili v boji proti Mečerovi, tak ta část společnosti, která volila proti Mečerovi. Troufám si říct, že paradoxně Václav Havel je částečným otcem slovenského politického národa. A toto je opět situace, ve které ti Slováci našli jakýsi konsenzus. Dnes je to, byť slovenskou politikou vůbec nechci idealizovat, to opravdu ani nejmenším, ale je tam vládne jakýsi společný konsenzus. A to je, že ten politický národ se jednou rozhodl pro evropské směřování a jistě s mnoha obtížemi, ale přece jenom pro demokratické hodnoty. Byť jsou denně zpochybňovány politickými aktéry. A tomu říkám zrození politického národa. A já mám opět pocit, že v Česku, promiňte, ten kritický pohled, mám prostě pocit, že Česko na své dozrání teprve čeká. Že tady se opět projevuje, jakoby, že nemá za sebou tu slovenskou, to slovenské trauma, které je možná teprve teď čeká. A nemá to Havla, ke kterému se samozřejmě ale může vztahovat. On ale dnes už obávám se, že bude se tam muset společnost vyrovnat prostě s tím, že už nebude tím rádcem, ani tím pevným bodem. Chci teda říct, že to, co v Česku v Havlu vliv je jakoby relativně nejasný, je na Slovensku úplně přísračně čistý. To je prostě on jako člověk, na němž se slovenská společnost rozpoznávala ve svém vztahu k němu. To znamená, jaké vztahu k hodnotám. A v tom, že dozrál politický národ, jehož velkým dílem k tomuto aktu Václava přispěl. A napadá mě vždy, že Češi v tomto jsou tak trochu pozadu. Jakkoliv směšně to zní. A jenom jako zavřu to jenom takovou jako vložkou, kterou vždycky jakoby mám na paměti, když si vzpomenu na rok 92, kdy Češi Slovákům říkali, jako když oni něco chtěli a furt to nefungovalo a ti Slováci prostě zdvářili, jako, že něco chtějí a furt nevěděli, co přesně. A ti Češi vždycky říkali, co teda vlastně chcete, řekněte, co chcete. Tam byl ten spor mezi slovenskou iracionalitou, emocionalitou a českou racionalitou. Slováci nakonec dostali to, co možná nechtěli, ale nějak se s tím poradili. Ale dnes mám pocit, že tato situace nastává po 21 letech v Česku. Když já bych se vlastně ptal Čechů, co vlastně chcete. Není úplně jasné, co Češi chtějí. Ptá se Brusel, co ti Češi chtějí. Nerozumí tomu. Upřímně řečeno, dneska nerozumí Čechům nikdo. Ani mě na Slovensku. A mám pocit, že tady opět je potřeba prostě toho Havla. A můžeme se samozřejmě vzít z jeho celého odkazu. Ale tam to někde napsáno je a ti Češi se budou muset prostě proto rozhodnout. Pekne, takže vidíte, neostali sme iba pri slovenskej otázke a Milan Šimečka, ktorý je dvojdomý, teda Slovák aj Čech, tak to pre istotu povedal po česky, aby to bolo zrozumiteľné. Ja nechcem panelistov zaskočiť, ale ak by ste chceli krátučko povedať pár slov k tomu, čo hovorí Milan, alebo vašu nejakú reflexiu, viem, že sa budete venovať o chvíľočku už inej téme, ale predsa len sa dovolím opýtať ktoréhokoľvek z vás, či by chcel k tomuto rozhovoru, ktorý Martin položil, na začiatku povedal niečo povede. Tak možná jenom pár maličku zkýst, jak tam byl ten Martin Paloš právě řekl ten příměr s tím zrcadlem. Podle mě to zrcadlo ale začalo pořádně fungovat až po tom rozdělení na ty dva státy. A potom samozřejmě ještě víc v době, kdy si Slovensko nějakým způsobem vybudovalo dostatečně silnou občanskou společnost na to, aby se dokázalo postavit Mečiarovi, když vstoupil do eurozóny, šlo jednou cestou a tak dále, tak se to dá i teďka zrcadlo dokáže nějakým způsobem poměřovat. S tím Václav určitě měl něco společného.
že víme třeba, že jedním z iniciátorů vlastně to budování těch občanských iniciativ, které vůbec oslovovali lidi na Slovensku, aby chodili k volbám, byl Miša Kaščák a všichni ty lidé kolem toho Trenčínského festivalu, ti zase se velmi odjakživ přátelili s Václavem Havlem a tak dále, takže tam je i tahle ta vazba, to je jenom krátká poznámka. Jo, tak já děkuju moc krát za slovo, mě to přijde velice jako krásná analýza, nikdy mě napadlo se takto na to dívat, byť jsem napůl Slovák a napůl Čech, takže to dilema je, to zrcadlo je ve mně dvojí. Mně skutečně přijde, že tady byla snaha v 90. letech, jak diplomatická, tak ekonomická a tak dále, jak si dostat se z té země nikoho, která tady zbyla po rozpadu toho Sovětského svazu, a teď najednou mám pocit, že se Češi snaží dostat naspátek do země nikoho, tak trošku nechceme být ani tam, ani tam. To, co Honza zmiňoval už s tím eurem, je též podobné v tom smyslu, že ta nerozhodnost, o které se často dával jaksi příklad, tak ta se stala nám vlastní. My Češi třeba to euro debatujeme už od roku 2004. A furt nejsme vlastně, ta debata není o nic zajímavější nebo hlubší nebo kvalitnější, než byla v tom prvním roce, když to na Slovensku se přece jenom k něčemu jak si naši sousedi rozhoupali. Tak mi přijde, že ta politická kontinuita, byť se na Slovensku politická reprezentace mění, nebo tenkrát se změnila opozice s vládními stranami ze 100%, tak to prudké, jak si politická změna v České republice nikdy nenastala, tady se střídaly jenom dvě strany mnohdy a ty koaliční strany třeba zůstávaly, tak ta kontinuita politiky, jak zahraniční, tak vnitřní, byla mnohem menší než na Slovensku. A ještě poslední věc, myslím, že v Čechách a vidím to dnes a denně, když třeba na toto Slovensko jezdím, že tady se stalo módním, nejen mezi politiky, ale i mezi lidmi, dokonce i mezi intelektuály, se stalo módním jakýsi profesionální cynismus, což třeba jinde ve světě nezažívám. Tady prostě čím je člověk a politik cyničtější, tak tím je to vlastně jaksi, jak bych to řekl. Ten idealismus, který tady reprezentoval Havel, je nyní zvrácen do takového profesionálního cynismu, který se stal módním. Děkuju. Mně k tomu postřehu Martina Šimečky, okrem toho, že nás tu na viacej tých, ktorí sú čiastočne Slováci a čiastočne Moraváci v mojom prípade, mne napadá jedna poznámka. Ono volání po tom, že Brusel čeká, ostatní země čekají, jak se česká politická společnost vyjádří. Já se domnívám, že nějak brzo se jednoznačně nevyjádří. A to z toho důvodu, že v těchto otázkách v České republice není konsenzus. Jsou země, ve kterých je výrazně silný konsenzus, jako je například dnes Slovensko, i některé velké země, jako například Německo. A jsou země, které jsou vnitřně politicky hodně rozdělené, například Amerika. A domnívám se, že i dnes i česká společnost je vnitřně rozdělená. A to rozdělení je na dvě skupiny, asi plus minus, přibližně silné, někdy jedna trošku větší, někdy ta druhá více početnější. Na tu skupinu, která si myslí, že bychom se měli více identifikovat se Západem, a na skupinu, která si myslí, že bychom měli hrát jakousi autonomistickou nebo mírně izolacionistickou, samostatnou, suverenistickou roli. A to proto, že nám nic špatného nehrozí. Na Slovensku to přesvědčení, že nic špatného nám nehrozí, bylo definitivně opuštěno v roce 1998, protože se ukazovalo v 90. letech za Mečiara, že Slovensku něco velice špatného hrozí. A to vytvořilo ten konsenzus. A Česká republika do značné míry byla obětí svého úspěchu. A mnozí lidé jsou ukolébáni k tomu, že vlastně nám nic strašného nehrozí, a proto máme hrát na sebe a snažit se tak nějak vybruslit a tak dále a na nikoho se příliš nevázat. Myslím si, že tento postoj, nyní o něco silnější než ten druhý, se zlomí až tehdy, když si čeští občané uvědomí, že nežijeme v idylickém světě a že stále nám můžou velice ošklivé věci hrozit. A pak si myslím opět ten tábor, který bych označil jako ten, který se chce více svázat se Západem nebo identifikovat se Západem, bude opět silnější. Pěkně, když se potom dostaneme, hádám, k nějakým otázkám z publika, tak se můžeme k této téme ještě vrátit.
Mě tak přišlo na um, když jsem počúval kolegov, že vlastně, čo v posledních rokoch rezonovalo, okrem toho, čo jsme spomínali, my jsme s Sašom Vondom a s Martinom Palovšom mohli zažiť, keď Česko a Slovensko, teda boli dva štáty v tej Amerike na našich ambasádách, ale navonok v tom čase vystupovali do isté miery, dá sa povedať, jedným hlasom a ten hlas v tom čase hovoril o krajinách, ktoré sa celkom úspešne, samozrejme aj s prekážkami a s občasným padnutím, ale so schopnosťou znovu vstať a niesť tú vlajku ďalej, pustili do toho prechodu a ktoré majú čo povedať aj ostatní. A chcem sa povedať, že v poslednej dobe na Slovensku veľmi rezignoval Havlov záujem o verejný priestor v tom najširšom slova zmysle. Či to bol, či sa ten verejný priestor týkal krajiny a meniacej sa krajiny a nie vždy šťastne meniacej sa krajiny, alebo či sa ten verejný priestor týkal toho udržovania tých občanských ostrovov a tej chuti a energie a potenciál vstupovať do toho okolia vedľa seba a nejako meniť, alebo či sa týkal nejakého zápasu o kultúru, o takú podobu kultúry, ktorá vypovedá o charaktere štátu. Tak myslím si, že tá téma verejného priestoru v všetkých možných konotáciách na Slovensku zaznieva za tie posledné roky, najmä keď je snáď počasie, keď už Václav Havel nebol prezidentom na Slovensku dosť intenzívne. Ja sa teda ďakujem veľmi pekne všetkým, ktorí sa zapojili a posunul by som mikrofón Martinovi Palovšovi. Posúvame sa k ďalšej téme a bude hádam čas sa vrátiť ešte aj k tomu. Tak ja to ešte jednou zopakuju. To druhé téma je, chcete-li v tom ostrém kontrastu politika, která zdůrazňuje nebo považuje za svou nezbytnou součást ochranu lidských práv. Politika, chcete-li, vycházející možná z morálního vodítka, morálního principu, a na druhé straně politika ryze pragmatická, vedená ekonomickým zájmem, vedená národním zájmem, jako by ten náš národní zájem byl oddělitelný od stavu světa, ve kterém tedy ten český stát existuje. Já si osobně myslím, a nechám to do jako otázku diskutujícím, že tato antagonizace je nesprávná právě od samého počátku, že politika by měla být schopná v sobě v jakési harmonii udržet oba rozměry, měla by být schopná nalézt tam nějaký nikoli, jak řekl, prohnilý kompromis, ale konkrétní cestu dopředu. Čili já bych se tady rád zeptal, máme tady, bych řekl, kvalifikované ekonomie, máme tady bývalého pracovníka Úřadu vlády pro lidská práva, aby nám k tomuto tématu něco řekli. Samozřejmě Martin Šimečka je také zván, aby toto téma rozjel. Já jsem měl tu možnost, když byl Václav Havel prezidentem, byl jsem poměrně dlouhou dobu náměstkem ministra zahraničí, kdy jsme teda v konkrétních situacích museli hledat strategii, jak prosadit náš zájem v oblasti lidských práv i v docela obtížných situacích, a myslím si, že právě toto téma možná je takové, která umožní určitou státní vizi, určitou politiku, která je schopná reagovat na měnící se okolnosti, může ji poskytnout. Vždyť dneska politika v oblasti lidských práv se odehrává ve světě, kde dochází k spoustě změn. Veřejný prostor dneska se proměňuje takřka před očima, jsou virtualizací, vzniká mnoho otázek, kde, řekl bych, politika může čelit právě, může těžit právě z toho, že se s těmito věcmi konfrontuje, že před nimi neutíká. Já přiznám se, s největšími rozpaky jsem přijal informace z poslední starší schůzce velvyslanců, kde pracovníci nějakých těch průmyslových svazů veřejně před tedy těmi velvyslanci děkují ministerstvu zahraničí věci a jeho představitelům, že se nepotkali s Dalajlámou.
nemusel, nikdo je k tomu ani nevyzýval, ani nenutil. A je taková jakási, řekl bych, explicitní demonstrace tohoto typu. Mně prostě připadá hlupolácká, nešťastná. Myslím, že ta diskuse o vztahu mezi ekonomickou diplomací a lidskými právy by se měla vést a neměla by prostě skončit jakýmsi nerudným a hloupým osočováním jedné strany nebo té druhé strany. Čili já to téma dávám a jsem zvědavý. No, tak děkuji tedy za mikrofon. Já nebudu mít zdaleka tak vystavěnou a vypointovanou řeč jako tady Martin Šimečka, takže z mnoha otázek a toho, co se děje kolem nás, sám zmaten, troufám se tvrdit, že by poněkud zmaten byl i Václav Havel, kdyby byl mezi námi. Když Martine zmiňuje ještě národní zájmy, mě by ani nevadilo, kdyby existoval nějaký národní zájem, ale to je jenom prázdná skořápka. Tady v České republice žádná, krom toho, že samozřejmě knihovna Václava Havla se podílala na nějaké konferenci třeba i na tohle téma a že se to snažíme diskutovat, tak na té politické úrovni žádná taková debata nebyla. Kdyby byla a kdyby z ní něco vyústilo, tak je to pořád lepší, než když je to jenom jakási fráze. Mně připadá, že aniž probíhá diskuze, že se tady jakoby zprava doleva to, co já si čtu jako národní zájem, je hlavně, aby jsme teda mohli kouřit, že jo, když nám to chce ta Evropská unie zakázat. Hlavně, abych nám zachovali to, že my Češi jsme dost chytrý na to, aby jsme věděli, že politická korektnost je úplně nesmysl, protože nejlepší je, když můžeme plácat ženský pozadku a chovat se vulgárně a v tom Bruselu ono to stejně přejde. Chceme si doplatit, dostavět Temelín a co nejvíc tam v tom betonu utratit a podporovat český průmysl. Největší zločinci jsou ty, co prosazují obnovitelné zdroje. A to je tak jako bez diskuze, ale to mi připadá, že jde jako zprava doleva v tom mocenském spektru a to je jakoby jako jasný ten český národní zájem. Ale že by o tom někdo seriózně diskutoval, jak je ten národní zájem, jsem si nevšiml. A my troufám se tvrdit, že by asi Václav, kdyby byl mezi námi, že by mu nejvíc právě taky vadilo to, že je nějaká vlastně jako prázdná šlupka bez diskuze. Ta lidská práva to vůbec samozřejmě souvisí s tím, s něčím mnohem obecnějším, to znamená, že Václav se určitě přál, aby byla politika, kterou něco přesahuje, která má nějaké vyšší cíle, než nějaké prostě čistě pragmatické a utilitární prostě věci. Ale ono už nejenom, že se vytratilo z politiky, je otázka, jestli to tam kromě Havla někdy bylo přítomno a skrze teda jiné jemu zpřízněné bývalé dezidenty, kteří tyto ideály reprezentovali v politice, už ní dávno nejsou, tak nejenom, že se z české politiky vytratilo to, co politiku přesahuje, a to, co přesahuje ty utilitární cíle, ale oni už se z ní vytratili jakékoliv ideje, o ideálech ani nemluvě, a ona už se z ní dokonce vytrácí i ta ideologie. Jo? Teďka ono samozřejmě můžeme mít teďka trošku zdeformované vidění tím, že tady máme vlastně vládu, která se tak od někud jako vzala, tak nějaká skupina bafuňářů se někde posadila, aniž by vlastně to musela doložit vůbec nějakým názorem, nebo co reprezentuje Jiří Balvín jako ministr kultury a tak dále, když se to vezmeme takhle. To je prostě jenom sestava jakýchsi si bafuňářů, kteří někde sedí, ale říkám, o tom se vytrácí ta ideologie s tím, jak vlastně odešel z politiky Václav Klaus a média mu nevěnují pozornost, tak už vlastně nikdo by jakoby ani nezastává nějakou nějaké ideje, ani ušlechtilé, ani neušlechtilé, prostě žádné. Václav Havel byl velkým kritikem
politických stran, a to dávno předtím, než dávno před listopadem 89. A to nesouviselo s tím, že tady vládla jenom jedna strana, asi to souviselo i s tím, co tady bylo krátce zmíněno v úvodu, že měl možnost navštívit třeba tu Ameriku v 68. něco tam nasal. A myslím, že v tomto ohledu byl právě zmaten, protože on se bál toho systému, kdy celý ten veřejný prostor budou okupovat politické strany, které jakoby měli nějakou prostě ambici všechno ovládnout a ty politické strany si nepřejí, aby existovala živá občanská společnost, o které mnohokrát mluvil, ale to se také jaksi neděje. Ty politické strany se úplně vlastně vyprázdňují, už i přes, nemají žádnou, už dlouho nemají žádnou ambici, aby do nich vůbec někdo vstupoval. Takové ty líhně mladých lidí, kteří opakují ty ideologické floskule, to už úplně uhynulo na úbytě. O to víc ty politické strany samozřejmě potřebují logicky polarizovat tu společnost, když nemají to široké členstvo, ale to je nějaký prostě zaujmout těmi zjednodušenými hesly před volbami a tak dále. Takže já sám nevím mezi námi, co Václav Havel řekl. Možná je to zajímavé téma k debatě. Nicméně, když to vrátím o patroníž, tak Václava Havla zajímalo, jak nejenom to, co nás přesahuje, ale i vyzýval k debatě o tom, pojďme si povídat o tom, jaký má být stát, o tom rudolfínském projevu. Mluvil o tom, že stát je příliš silný, tak má být slabý a naopak. Takže chtěl mluvit o vůbec o tom, jaký má být stát. To zase se nám se teďka v podobě nějakých hesel před volbami vrací. Chceme fungující stát, ale i třeba v dobrém slova smyslu občanská společnost, existují iniciativy, vraťte nám stát a tak dále. To je určitě zajímavé téma k diskuzi. S tím souvisí nepochybně to, že jak abych nebyl jenom tak temný, tak si myslím, že Václav Havel by měl i ze spousty věcí čirou radost, to znamená i třeba z toho, jak skutečně mladí lidé, jak je inspiruje aktivita prostě v té neziskové sféře, jak je baví si věci vybojovávat a tak dále. A určitě prostě to, co tady teďka je, by se byl vědom, že to jednou skončí, protože tady ta jakási pseudodiktatura těch bafuňářů, která se tady teďka odehrává, skutečně nemá vůbec nic, co by mladým lidem a nastupujícím generacím nabídla a ani se o to nesnaží. Ono to jednou opadne. A k těm lidským právům v zahraniční politice mimochodem bude určitě knihovna, myslím, 30. října dělat speciálně na tohle téma debatu ekonomická diplomacie versus teď přece ty principy a ty hodnoty a respekt lidským právům a nějaká tradice v zahraniční politice, to je přece taky národní zájem par excellence, že to není něco, co je v kontradikci. Když jsme tady mluvili o tom, jak Václav Havel byl prostě veselý, legrační a sebeironický a vlastně jaká s ním byla legrace a tohle všechno, to zase přece jenom poměrně málo lidí ví a poměrně málo lidí to mohlo zažít na vlastní kůži, že jo. To, že něčím si Václav Havel této zemi, nejenom sám sobě, této zemi vybudoval globální respekt, řekl bych, je právě ta politika prosazování lidských práv a to, jak on sám šel prostě v něčem příkladem samozřejmě, a ne o tom, že by věděli, jaký to byl jako veselý a milý a laskavý člověk, ale prostě ty principy, které zastával, ty principy pro dlouhou dobu, pro tuto společnost i pro tu ekonomiku byly vlastně de facto jeden z nejdůležitějších trademarků. To, že Česká republika se zajímá o Kubu, že se zajímá o Bělorusku, že se zajímá o Barmu, to se nepovedlo rozbít ani za opoziční smlouvy, když byl ministrem zahraničí Jan Karan, který notabene zase třeba v tomhle taky nemusel být až tak přece jenom nějaké kontakty prostě s disidenty měl a tak dále, aniž bych se ho chtěl dostávat. Ale přece v té době byl Václav Havel pořád ještě prezidentem, takže mohl tu zahraniční politiku ovlivňovat silným způsobem, což teďka tady jako není. Takže je tady nějaká tradice a tradice se prostě mají ctít a prostě mezi ty národní zájmy má patřit i úcta k těmto principům a pro mě teda vlastně se ty
tyto akcenty české a zahraniční politiky, už jsem je začal chápat trochu jako princip. A poslední věc k tomu, co nás přesahuje kulturní věci, které se týkají Hradu, k tomu vyprázdnění, tak všimněme si, že Václav Havel chtěl, aby prostě ten Hrad různě kulturně žil, aby tam prostě byla i z pohledu architektury nějaká prostě pestrobarevnější nějaké vklady, že jo, do toho prostoru. U toho Václava Klause už to byl vlastně jenom ten jazz na Hradě, víceméně symbolické, ale co je to u toho Zemana? To není vlastně už nic, jo. To je zase jsme zpátky u toho bafuňářství, že vlastně ten Hrad jako reprezentuje jakési bafuňářství, už tam není ani ten jazz na Hradě. Končí. Je tak diskuzní. Otázka zda kouření je českým národním zájmem, ale minimálně si myslím, že Václav Havel by nebyl nutně proti kouření. Ale vážně. Já souhlasím s tím, co naznačil pan Martin Paloš. To znamená dávat do protikladu lidská práva a zájmy nebo národní zájmy, chcete-li, je nešťastné. Je to mylné, je to špatné, je to nešťastné. Minimálně z toho důvodu, že pak termínu národní zájmy se mohou chopit lidé, kterým vůbec nejde o lidská práva. Je to z PR hlediska chyba, ale je to i věcná chyba. A to proto, že národními zájmy správně chápanými jsou přece i ty hodnoty, které považujeme za správné a na kterých chceme založit a žít naši politickou společnost. Tyto hodnoty přece chceme ochránit. Národním zájmem České republiky není to, že bude nějaká územní neporušitelnost České republiky, konec konců to území, na kterém jsme žili za posledních 100 let, se mnohokrát měnilo, hranice se měnily. A tím hlavním národním zájmem je přeci i to, aby ten režim, který máme na tom území, na kterém žijeme, aby byl liberálně demokratický. Aby to nebyl režim okupační, nebo nacistický, nebo protektorátní, nebo brežněvovský, ale aby to byl ten režim, o kterém jsme přesvědčeni, že odpovídá lidské důstojnosti. Není toto podstatný národní zájem? Rozhodně. A zároveň nemají být naše hodnoty naším zájmem, jak o tom mluvil Jan Macháček? Samozřejmě, že ano. Jinými slovy, já se budu snažit obhajovat tu myšlenku, že národní zájmy správně chápané a naše ideály, naše hodnoty, konkrétně režim lidských práv, nejsou protiklady, ale se vzájemně potenciují a vzájemně se potřebují. Proč? Protože v myšlence lidských práv, nebo v konceptu lidských práv je obsažen paradox. Lidská práva jsou práva lidí, jednotlivců, osob. Představují jich ochranu proti státní moci, nejčastěji proti brutální státní moci nebo proti brutálnímu násilí různých nepřejících skupin, větší nebo menší. To znamená, lidská práva jsou ohrožována mocí a mají být chráněna proti moci, opakují nejčastěji proti státní moci. Ale zároveň realisticky, co ochrání lidská práva lidí, jednotlivců, nepopulárních menší. No nejsou to proklamace, ale je to moc. Je to moc těch států a těch režimů, která si lidských práv váží a svým občanům je garantuje a dopřeje. Jinými slovy, apel na lidská práva by mohl být apelem a hlasem volajícího na poušti, kterému nebude popřáno sluhu, pokud nebude existovat nějaká moc, ať již vlastní režim, který bude chránit a vynucovat lidská práva menšin, včetně té menšiny nejmenší, to znamená menšiny jednoho, proti těm, kdo by chtěli na ně, na jejich nedotknutelnost sáhnout. To znamená, lidská práva potřebují moc, aby v realitě byla udržena, natož nastolena, ochráněna, případně i rozšířena. Takže toto je paradox jádru lidských práv. Když se podíváme na tomu posledních 100 let, příští léto 2014 bude z té výročí začátku první světové války. Takže když se podíváme na uplynulých 100 let na tomto území, na území Evropy, tak zjistíme, že lidská práva jednotlivců, osob, byla uchráněna nebo znovu nastolena, nebo minimálně ty režimy, které byly vůči ním velice kruté a bezohledné, byly nuceny se krotit a v důsledku vnějšího tlaku se nakonec rozsypaly. Zase to díky moci těch zemí a těch režimů, která si naopak
lidská práva cení. Myslím si, že Václav Havel ve své politice, praktické politice, která byla mimochodem podle mého názoru mnohem realističtější, než byly mnohé realistické nebo idealistické proklamace, si toho byl vědom. Jinými slovy, chceme mít lidská práva pro sebe a chceme je dopřát lidem v našem okolí, tak co potřebujeme? Potřebujeme, abychom měli tady liberálně demokratický řád, abychom tady měli režim. Za druhé, jsme malá země, abychom měli spojence, a to silné spojence, které vyznávají ty samé hodnoty, jako máme. Znamená liberálně demokratické. A za třetí, abychom byli pokud možno obklopeni zeměmi, státy, které ty samé hodnoty vyznávají. Nejsou to autoritářské režimy typu Mečera nebo Miloševiče nebo Lukašenka, ale jsou to režimy, které mají tu samou koncepci, tu samou filozofii liberální demokracie. Jako. To je to minimum. Co dál? No, podíváme se na to globálně, tak chceme, aby ty země a ty režimy, které lidská práva chrání a dopřávají svým občanům, jako celek dohromady, nebyly slabší globálně. Jako ty režimy, které jsou vůči ním velice nepřátelské a vůči svým vlastním obyvatelům nesmírně kruté. Toto je naším zájmem, aby dohromady ty režimy, které respektují lidská práva, nebyly slabší, nebo zmatené, nebo bez vůdců, schopných mobilizovat retoricky, ale i prakticky, aliance a spojenectví na ochranu lidských práv, aby nebyly slabší než ty režimy, které jsou vůči ním bezohledné, kruté a až otevřené nepřátelské. A toto všechno jsou naše zájmy. Je naším zájmem, abychom nebyli obklopeni autokraciemi. Je naším zájmem, abychom měli solidní demokratické spojence. Ale je taky naším zájmem, abychom i my byli solidním spojencem. Protože ten, kdo sám není ochoten spojencem být, nakonec žádné spojence mít nebude. Jsou všechno zájmy, ale jsou to zájmy v zájmu režimu lidských práv. Takže, dámy a pánové, pokud se nepletu, můžou existovat v reálné politice asi tři pozice. Jedna, nazvíme ji cynicko-realistická, ona sama si říká realistická, ale je více cynická než realistická. Tradici Machiavelliho a Trasimacha, nebo Henryho Kissingera, které jde o moc a rovnováhu moci a vyvažování moci. Ale je až pod ružnou otázkou, méně důležitou, jakým obsahem jsou ty jednotlivé společnosti naplněny, ty společnosti, které mezi sebou mocensky se vyvažují a soupeří. Tato pozice může hrát hezké diplomatické hry, ale zpětně lidskou důstojnost a lidskou svobodu nijak moc nezvelebí. Možná dokonce nakonec ani neochrání. Tak je druhá pozice, která je jim polárním, polovým opakem, a to je pozice velice idealistická, která se hlásí k lidským právům, ale má averzi vůči realistickým prostředkům na jejich prosazování, obranu, případně šíření. Je to pozice, nazvíme ji, a teď to nemyslím urážlivě, při vší úctě, pozice Mahatma Gandhiho, anebo opět, abychom si vzali nějakého politika Jimmyho Cartera. Tato pozice je mnohem, co se týká záměrů, morálnější než ta první, ale prakticky častokrát může být ještě svými důsledky, konsekvencemi, z hlediska reálného stavu lidských práv ve světě nebo i u sebe, mnohem tragičtější. A pak je třetí pozice, kterou bych nazval Churchillovsko-Reaganovská, a pak do takové závorky i Václavo-Havlovská, která kombinuje obojí a říká, že ty cíle, ty hodnoty, které chceme u nás mít, které chceme dopřát i ostatním, mají být hodnoty lidských práv. Ale abychom toho byli reálně schopni ve světě, který není úplně neškodný, potřebujeme k tomu reálné prostředky. A získat, udržet a obhájit to reálné prostředky, to je naším primárním národním zájmem. Děkuji moc, já se cítím poctěn, že tady na tomto panelu můžu sedět, protože jsem nejmladší, takže se cítím trošku neadekvátně, nicméně dovolte aspoň několik postřehů k tomu pragmatismu té naší zahraniční idealist nebo kvazi-idealistické politiky. Mě vždycky prodivovalo, proč se naše zahraniční politika měnila, protože právě to bylo nejvíc pragmatický zůstávat v úspěšné politice Václava Havla, protože to bylo nejúspěšnější zahraniční politická politika, kterou jsme tady kdy měli.
to, že se jakýmsi zvláštními fantaziemi změnila v to, jak to vidíme dneska, kde se hovoří o pusy raotismu, nebo hovořilo o pusy raotismu, a podnikatelé děkují současnému prezidentovi za to, že se nesetká s významnými zdalajlámu a tak dále, je prostě vlastně hloupé. Jo. Prostě měnit strategii, která funguje, je hloupý. A v tomhle mi právě ten pragmatismus přijde nepragmatický, jestli to takhle můžu trošku zvrátit. No, takže slovo pragmatismus často může být použit oběma stranami, stejně tak jako slovo logika, stejně tak jako slovo ideologie a tak dále a tak dále. Když už hovoříme o tom národním zájmu, tak já to začínám čím dál tím víc číst, že vlastně lidé, kteří hovoří o národním zájmu, zejména hovoří o národě. A ten zájem už je tam vlastně sekundární, protože se rozplývá v tom, pochopitelně se zákazem kouření nemá Evropská unie nic společného, tyto zákazy začaly první v Americe a tak dále a tak dále. Nicméně tam jde o ten národ. A už pochopitelně jenom tímhle tím mírným předefinováním, nebo tím, že trošku položím ten důraz víc na to první slovo, než na to druhé slovo, tak si myslím, že je to užitečný v tom smyslu, že se odkrývá ten trošičku strašidelný, nebo lehce zneužitelný termín národa, jakožto takové. No a tady si myslím, že se dostáváme právě i jako k jednomu jádru toho sporu, to, co tady Václav Havel prosazoval, byla právě buď to teda jakási občanská společnost na jakési úrovni té okamžité, blízké a nadnárodní struktury, jako je Evropská unie a další spolupráce se Spojenými státy americkými a tak dále a tak dále. Všimněte si velice dobře, že naše vztahy po odchodu Václava Havla se nezhoršily jenom s Evropskou unií, ale zhoršily se i se Spojenými státy americkými. Není nutno připomínat, jak nedůstojná byla návštěva amerického prezidenta v Praze a tak dále a tak dále. Takže to není ani tak útok na Evropskou unii, to co vidíme od některých našich politiků, jakožto právě neschopnost přemýšlet jináč, než právě v tom národním kontextu. Když už jsme o těch národních zájmů, tak tady prostě často se to dá možná, nebo jestli to můžu shrnout do toho takového známého bližší košile než kabát, to je asi zhruba shrnutí této myšlenky, která se konec konců týká i lidských práv a tak dále. Nicméně my žijeme ve světě, kde je, řekněme, taková zima, kde právě ta košile je úplně na nic. A jestli nám něco pomůže, tak je to právě onen společný kabát. Hned se nabídne pochopitelně ten termín suverenita. Konec konců i Spojeným státům americkým došlo, je-li tedy někdo suverénní jako politik na této země kouli, tak je to americký prezident, ale i těm došlo, že nemohou dělat věci, jak řekněme, suverénně, to znamená bez spolupráce s ostatními mnohem méně suverénními nebo vlivnými nebo dokonce mocnými zeměmi. A že tady ta symbolika je mnohem větší zbraň než jakákoliv moc. Tady bych si dovolil možná položit otazník na tou tezí mého předřečníka, jestli s mocí lze bojovat pouze jinou mocí. Celá myšlenka křesťanství je právě opačná a konec konců i ta moc bezmocných a tady ta prostě dynamika nefunguje, zdá se mi úplně, že na hrubou záplatu je potřeba, hrubý pytel je potřeba hrubá záplata, no ta dynamika mi přijde trošku jemnější a složitější. Ještě jedno zamyšlení, co po sobě Václav Havel zanechal, jsme právě viděli minulý týden, to totiž Fórum 2000, jenom si vemte, kolik významných osobností rádo zavítá do České republiky mnoho let po Havlově smrti. Spočtěte si to, kolik podobných konferencí nebo kolik významných osobností, které by přišly do České republiky diskutovat, sem za své vládcovství pozvali následující prezidenti. Jedno jediné fórum jednoduše převáží v sumě všechny hosty, tady taky se hezky vlastně projeví, jestli o něm skutečně šlo o národní zájem, protože když to teď trošku zjednoduším, to fórum teď skončilo, takže mě to napadá jakožto příhodné Havlovo dědictví, tak tam se ten národní zájem projevuje tak, že zveme do České republiky významné osobnosti a je to konference, která má světovou úroveň a za kterou by se nemusela stydět žádná země. Tak to si myslím, že jaksi národní zájem, byť Václav Havel by tento termín zřejmě nikdy takto nepoužil, ale tak to lze pochopit.
Pokud se prosazuje národní, jakýsi národní zájem, nebo to, co jste říkal, s čím naopak naprosto souhlasím, že je tam jakási snaha o myšlenku, tak to právě dělá například Fórum 2000 a to dělal Havel. A přesně to nedělali, byť se třeba jednalo o ekologickou kritiku, tak nemůžete dost dobře skutečně myšlenku prosadit, pokud to budete dělat tím způsobem mlácením pěstí nebo bod do řečnického pultíku. Norizem stává na mých cestách, námi máme pocit, že nám Václav Havel chybí v České republice, nebo možná dokonce i na Slovensku. Neustále slyším, jak hodně Václav Havel chybí právě v Evropě, při té současné evropské diskuzi, kdy už není na rozcestí Česká republika nebo Československo, ale na rozcestí jakýmsi pomyslném je celá Evropská unie a tam ten hlas Václava Havla skutečně chybí. Já bych možná už jenom v několik nesouvislých, jak se poznáme ke konci, Václavovi Havlovi se podařilo, já teď nechci, aby to znělo cynicky, ale jemu se podařilo nezničit svůj vlastní odkaz. Což když srovnáte s jinými jaksi představiteli nebo vůdci různých hnutí, tak tam to říct nelze. Mnozí z nich se stali karikaturou sebe samotného, kterým by jistě jak si z historického hlediska prospělo, kdyby se možná víc stáhli, což se nestalo Václavovi Havlovi. Takže tolik jenom malé zamyšlení nad dědictvím Václava Havla v kontextu národních jaksi zájmů nebo důležitosti národa. Ještě vlastně, pardon, poslední věta. Ono to často vypadá tak, že Evropská unie nebo konec konců svět je determinován počty hlasů v poslanecké nebo v Evropském parlamentu a velikostí země. Zaprý tady nejsme malá země, jsme země z typické střední velikosti evropské. Malé země jsou třeba Dánsko, které mají polovinu obyvatel, kde jsem to nikdy neslyšel, ve Finsku taky ne a tak dále a tak dále. Takže není pravda, že jsme malou zemí, jsme normální zemí střední velikosti, to bychom si také měli uvědomit. A v Evropě, konec konců jako všude na světě, neplatí, že nejmocnější stát si prosadí svoji myšlenku, ale že stát s nejkvalitnější myšlenkou ji prosadí. Konec konců Belgie také není žádná velká země. Takže pokud by Česká republika byla schopná nabídnout kvalitní a inteligentní myšlenky, které nejsou jenom destruktivní a kritické a řekněme cynické, tak si myslím, že bychom mohli tu svoji roli splnit a být na sebe hrdí, protože si myslím, že máme opravdu mnoho věcí, na které jako Češi můžeme být hrdí. Kdekoliv budete po světě cestovat, tak se rozlídnete a najdete několik českých produktů nebo myšlenek nebo věcí, se kterými si dotyčný krajan Českou republiku hned spojí hudbou, přes literaturu, přes konec konců pivo, auta a tak dále a tak dále. Kolik národů, řekněme ve střední Evropě, toto má, že by takto měli takové jaksi velké zastoupení ve světě, byť mocensky velkou zemí nejsme. Děkuju moc krát. Já třeba jsem úplně stručný, já nejsem úplně jakoby na tohle odborník, tak řečeno na národní zájmy a zahraniční politiku, ale když jsem se ptal, je to docela vlastně docela nedlouho před Václavovou smrtí, jsme si povídali, jsem se ptal Václave, jakou největší chybu jsme udělali po roce 89? A on řekl jednu větu, uvěřili jsme ekonomům. A já mám pocit, že tam je hodně velká pravda a je to, a to není téma na dnešní večer, myslím, že by to bylo téma na velkou konferenci. Proč disidenti, čeští, ale možná i slovenští, kteří přešli do politiky, tak záhy jakoby přestali věřit ideálům nebo přestali prosazovat suverénně, sebevědomě ideály, s nimiž zvítězili nad komunismem. A odevzdali moc ekonomům. Já si myslím, že je to samozřejmě jenom moje teze, ale jako taková spíš představa, že Václav potom jakoby si trochu tou zahraniční politikou snažil aspoň vykompenzovat jakoby tu ztrátu té suverenity, prostě, kterou měl v oblasti lidských práv doma, za komunismu, ale odevzdal tu suverenitu ekonomům víceméně, teď velice hrubě řečeno,
tak se snažil aspoň toto prosazovat v tom světě. To je, a myslím si, že to v tom je plně pravda, souhlasím se vším, co to bylo řečeno. Česká republika v tomto má velmi dobré jméno a díky bohu za to Václavu Havlovi. Nicméně je tady ještě jeden problém a to tím já končím, jenom to naznačuji, že ten problém uvnitř české společnosti je, že my máme jakoby garantovaná lidská práva z hlediska moci, která, jak tady říká Roman Joch, je snad vymáhá, nebo aspoň chrání jakž tak. Problém je, že vinou toho odevzdání moci nebo řízení státu ekonomům, možná lidé mají lidská práva formálně, ale nemají pocit spravedlnosti. A tady je něco už podle mě hlubšího. Jako pokud mluvíme o lidských právech formálních znacích, tak asi je dodržován, jsou dodržována, ale přesto ve společnosti, a není to jenom český příběh, je to příběh celé střední Evropy, vládne hluboký pocit nespravedlnosti. A já mám pocit, že to souvisí s lidskými právami. Lidé mají pocit, že jejich život není prostě... ano, že jejich právo na štěstí je nějakým způsobem ničeno. Ekonomii předpokládám. Myslím, že tato debata by asi na této malé části sálu mohla pokračovat, ale protože už nám nezbývá mnoho času, ale přece jenom nějaký čas zbývá, tak já bych rád teď otevřel tu diskusi a zeptal se kohokoliv v sále, kdo by chtěl mít nějakou připomínku. Vzhledem, protože máme málo času, tak prosím stručnou a k věci. Já se omlouvám, že po někom odkláním debatu velmi mě zaujala ta myšlenka, že vlastně se ocitá v jakési situaci bez vládnoucí ideje, bez ideologie. Kloníme se opravdu na ten východ nebo ne? Protože kde má Putin nějakou ideologii? Není. Děkuji za otázku. Jistě přijde nějaká reakce na ní, ještě někdo, kdo by chtěl něco? Tu, na pravo. Ano, prosím. Však nahlas, já zpomluvám. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Já bych chtěl takovou otázku. Pokužte se k nám, mikrofon. Dobrý večer, dámy a pánové. Je mě ctí, že můžu položit otázku tady na tom zásadním fóru. Moje otázka je jednoduchá. Pan prezident Václav Havel vždycky zdůrazňoval takové téma, že duch předchází hmotě. A když bych to velmi spartizoval, tak vždycky mluvil o takovém duchu ústavy. A moje otázka je možná nejvíce na pana Macháčka, který se znal, pokud jsem dobře vyčetl z vašich článků, s profesorem Ceplem, který byl spolutvůrcem České ústavy. Takže ta otázka je, jestli by v současné politické situaci se Václav Havel, respektive profesor Cepl, klonil k ústavním změnám, respektive k přepisování nebo změnám v ústavě. To by nechal tak a naplňoval mi právě tím duchem ústavy. Děkuji za odpověď. Tak ta první otázka, zdálo se, že Tomáš Sedláček mi chtěl něco říct, a druhá otázka byla položena. Jo, k tomu pragmatismu jenom stručně, teď jsme viděli volby, nebo výsledek voleb v Německu, což mimochodem taky hezky svědčí o tom, jestli jste to trošku sledovali, tak ten rozdíl mezi těmi opozičními tábory byl miniaturní pro Čecha, téměř nepozorovatelný. Také vlastně tím by se dalo trošku přispět do té diskuze o tom rozděleném národu. A tak sama Merkelová je dost pragmatická politička. To, že někdo pragmatický a není ideologický, někdy může být dobře. Já se obávám toho, že ta ideologie, která byla diskutována, řekněme, je zase toto blbý kliše Václav Havel versus Václav Klaus, tak dneska už se ani není diskutována, je automaticky přijat. A dneska se vlastně ani nikoho nepřekvapí, že prezident nepřijal Dalai Lama. Už to ani není téma. Což mi přijde o hodně horší, než když se ten ideologický střed aspoň jakýmsi způsobem konfrontuje. Že vlastně my nevíme tomu, že jsme v té ideologii ponořený až do uši, protože jsme ji vlastně koupili.
Takže jenom to jsem chtěl říct k té Merkelovi. No, přece jenom Václav Havel a profesor Cepl byli lidé velmi rozdílní, takže nejde jako mě hodit do jednoho pytle. Nicméně za vaši připomínku děkuji, že určitě by možná knihovna mohla poskytnout platformu minimálně nějakého jednoho večera, kdy si třeba i vzpomeneme na myšlenky profesora Cepla, by to bylo, myslím, velmi vhodné, ale pokud ta konkrétní otázka k ústavě, tedy trošku to nekoresponduje s tím fórem, ale profesor Cepl určitě byl přesvědčen, že jednou za čas se ústava novelizovat a měnit může, ale musí tomu předcházet velmi důkladná deliberativní diskuze mezi odborníky, ne tolik jako ani není se důležité, jako aby byla celospolečenská. Mimochodem Petr Pidhat zrovna se v Senátu o to docela snažil, potíše v tom, že z těch konferencí na toto téma nikdy vlastně nebyl žádný mediální výstup, protože média to nezajímalo a politiky vlastně taky ne, a díky tomu se ta ústava změnila úplně špatně a přešli jsme na tu přímou volbu úplně voluntaristickým způsobem. Když se ještě dovolil zareagovat na tuto otázku té naší orientace. Slovo, které tady dosunou, pojem, který tady dosud nepadl, je vláda práva. Myslím si, že je podstatná vazba mezi respektem vůči lidským právům a vládou práva jako takovou. A dokonce bych řekl, že chce-li někdo mít stabilní, dlouhodobé, transparentní ekonomické vztahy s nějakým zahraničním partnerem, tak by se s velkou pravděpodobností spíš měl zabývat otázkou lidských práv. Řekl Azerbajdžán, jako to byla přece ta země, kde ti kritici ministra Schwarzenberga to použili, jak to je možné, že tedy kazí kšefty v Azerbajdžánu. No, kdyby se zeptali lidí z Azerbajdžánu, no tak tam ty kšefty jsou, to je korupce jedno vedle druhého. To, vztahy tohoto typu nevytváří, řekl bych, stabilní ekonomický rámec v žádném případě a politika v oblasti lidských práv a politika, chcete-li pragmatická v oblasti ekonomice, nějak zde souvisí. A pokud jde o tu orientaci, myslím si, že platí to, co Jan Patočka říkal, když dávno žijeme v postevropském světě, žijeme ve světě, kde ty jednoznačné orientace jaksi na jedním či druhým směrem možná nehrají takovou roli, jako hrály v minulosti, ale to, co hraje roli, je jakési evropské dědictví. A k evropskému dědictví, řekl bych, právě ta hodnotová politika patří na první místě a chceme-li se v postevropském světě vyznat, tak právě to, bych řekl, je ono, které by nám mohlo nějak lépe pomoci naše vlastní národní zájmy definovat. Čili ještě Tomáš Sedláček chce se říct, a pak už to Martin Bolta. Jenom maličko doplnit, jestli můžu takovou, ono se často má za to, že pivovary prodávají pivo. A ono to tak na první pohled vypadá, ale ve skutečnosti si myslím, že je přesnější říct, že pivovary sklízejí pivní kulturu. A tím se ten most nebo ta rozepře, která je často vydána mezi tím kulturním světem a ekonomickým světem, trošku smaže a je právě naším ekonomickým, když to řeknu teda takhle blbě, byť naprosto souhlasím s tím, co jste říkal vy, že chybou je uvěřit ekonomům. Ale i v našem ekonomickém zájmu je právě pěstovat jakousi pivní kulturu, že v národě, která nemá pivní kulturu, nemůžete prodat ani jeden kus piva, ať je sebe lepší. Tak to je možná takový doplnění k tomu, k tomu tématu. My jsme nemali příležitost v tomto vlastně krátkom stretnutí ještě hovoriť o mnohých ďalších veciach, v čom sa domnievam, že by Václav Havel bol dneska a mohol byť dneska inšpiratívny a čo z neho naďalej ostalo. A to, čo človek cíti pri stretnutiach s ľuďmi z krajín, ktoré zápasia so svojimi vlastnými autokratmi, je teda ten fascinujúci príbeh, ktorý sa vlastne ťahá 60 rokov, ako 15-ročný začal písať básničky a bol v tom naplno ponorený v najrozmanitejších rolách veľmi, veľmi, veľmi dlho. Myslím si, že tento moment, že na nájdenie či už lepšej ústavnosti, alebo lepšej ochrany ľudských práv, alebo presnejšej zahranično-politickej orientácii postavenia na európskom liberálno-demokratickom dedičstve, že
by se Václav Havel dnes možno vyjadřil aj k té kategorii alebo k tomu pojmu trpezlivosti alebo netrpezlivosti. Čo se dá dosáhnout hneď a čo se dá naozaj dosahovať len postupne budovaním zdola, stavaním aj na ľuďoch, aj na občanoch, aj na iniciatívach, stavaním na tých menších štruktúrach. A napokon si myslím, že ešte jedno také posolstvo, ktoré zaznieva v tejto stredoevropskej, vyšegrádskej skepse a kritike, rozčarovania, roztrpčenia z demokracie a z tých pomerov, ktoré tu nás sú, že Havel vždy a stále nejakým spôsobom verili, že sú to fakte malé veličiny, ktoré môžu veľa vecí ovplyvniť. Môže to byť len jeden človek, alebo malé ostrovčeky, alebo možno aj drobné iniciatívy, alebo aj nejaká pospolitosť, ktorá sa do niečoho pustí, ale k tomu verí, má to hlavu a petu a ide za tým a vytrvá a vydrží. V tomto zmysle slova by pravdepodobne jeden z týchto jeho odkazov bol aj proste dôraz práve na to, čo by sa treba zvyjadrilo od takých vecí, ako sú pochody nerómskej väčšiny Čechá a stavanie múrov na Slovensku, až po to, čo sa deje prípadne pri príprave olympijských hier a Putin a ten vzťah k homosexuálom, alebo aj čo sa deje v tých diskusiách o spravodlivosti alebo nespravodlivosti pri budúcej tvári Európskej únie. Ale tento cit na to, že má zmysel sa ozývať a že má zmysel to robiť a že má zmysel sa do toho púšťať, tak myslím si, že to by sme pravdepodobne dneska videli a počuli, nie už by bol v akýkoľvek role. Ďakujem veľmi pekne za všetkých a úplne posledné slovo. Ja jenom, protože se mám vyhnout ještě poděkovat za trpělivost a teď tedy by snad mělo dojít k další části programu, možná pro vás radostnější, neformální volná zábava s občerstvením a s hudbou. Takže užívejte zbytek večera a děkujeme.